Nikdo nechce říct, ale vím, že všichni jdou na soutěž, protože chtějí vyhrát. Ti lidi, kteří říkají, no, jedu na soutěž, že mám zatancovat. Měl jsem skupině v Brazílii. To mohl jsem říct na 100%, že tam fungovala jsme jako rodina. Právě já zazval, že jsem out of bounds, protože to se mi hýbilo. Mě hýbilo už strašně moc, jak to měl jsem ten vztah s mojí tanečník v Brazílii. To byla určitě naše nejúspěšnější sezona na 100%. Já bych chtěl, aby to bylo dokonalé, takže už musíme vyhrát. Hold up. Somebody bring me back the money, please. Hold on that new shit. Niggas like how come? Niggas want my old shit. Buy my old album. Niggas stuck on stupid. I gotta keep it moving. Niggas make the same shit. Me, I make the blueprint. Came in the range. Hopped out the Lexus. Every year since. I've been on that next shit. Traded in a gold for the platinum Rolexes. Now a nigga wrist match the status of my records. Skupina Out of Bounds. Skutečně úžasný. Myslím si, že víte moc dobře, co děláte. Nápady choreografický, nádherný. Všichni jste opravdu velmi, velmi dobrý. Na vás je úžasný to, že vlastně od svého dirigenta až po poslední tympány tvoříte skvělý orchestr. U vás není slabého článku. A výběr hudby, její vyplnění a vlastně celá ta choreografie, já nemám co vytknout. Musím povedať, že to najlepšie je nakoniec.